Vážení diváci, sledujete 99. recenzi na Metrobusu. Tahle recenze je poměrně zvláštní tím, že scénář jsem nepsal ani já, ani nikdo jiný z Metrobusu, ale napsal ho Adam Vilímek, výherce soutěže o recenzi. Takže užijte si video. Tramvajová zastávka Průběžná se nachází ve Strašnicích v ulici v Olšinách. Byla otevřena v roce 1935 spolu se zprovozněním důležité tramvajové trati z Kohynoru k dnešnímu metru Strašnická. Ve stejnou dobu zde vznikla odbočka do ulice Průběžná, která vede až k úzkému železničnímu podjezdu na Zahradním městě a podle které se zastávka jmenuje. Linku 22 z nádraží Hostivař na náměstí Míru a Bílou horu a linku 7 z Černokostelecké přes Strašnickou na Kotlášku nahrazují v noci hned tři linky. Dvě z nich zahýbají do Hostivaře a třetí končí na Ústředních dílnách. A mezi těmito linkami byl přímo zde zřízen noční přestup. V roce 1950 jsem začal jezdit také trolejbusy. Ty zde však příliš dlouho k vidění nebyly, protože po 22 letech byla trolejbusová trať z Průběžné na Orionku zrušena. Ovšem pozůstatky po zdejší smyčce jsou patrné dodnes, především rozdvojením ulice Pod Rapidem, několika zbylými závěsnými oky trolejového vedení na zdech domu nebo výraznými čtverci asfaltu na zemi po bývalých sloupech. Okolo zastávky se nachází mnoho obytných domů a severně odtud nalezneme dokonce vilovou čtvrť. Kousek odtud se také nachází vyhlášená cukrárna Světozor. Zastávka tedy nouze o cestující určitě nemá. Nutno zmínit, že poslední dobou prošla zastávka výraznou proměnou. Nejprve byla v roce 2013 zrekonstruována samotná trať, po které byla zastávka dlouhou dobu nevábná, s absencí jakéhokoliv místa, kam by se dalo schovat před deštěm. Až minulý rok zde byly osazeny nové přístřešky a kamenitá zítka s přízemním osvětlením, lavičkami a zelení. Nyní vypadá zastávka velice pěkně a okolí velmi zatraktivnila a zkultivovala. Navíc byly zřízeny nové sloupky pro náhradní autobusovou dopravu za tramvaje. Pokud se ohlédneme na stav před rekonstrukcí, narazíme na nepřehlédnutelnou betonovou stavbu, která sloužila jako čekárna pro cestující, ale hlavně jako veřejné záchodky. Z toho důvodu se Průběžné říká mezi tramvajáky u hajzlu, jak také uvádí kniha Slang pražských dopraváků. Jedna veřejná toaleta zde zůstala dokonce i po rekonstrukci. Ta však slouží spíš jako nosič reklamních plakátů, nežli vhodné místo pro vykonání potřeby. Rekonstrukci lze však i něco vytknout a mám na mysli světelné křižovatky. Konkrétně na té východnější křižovatce ulic Průběžná v Olšinách a nad Olšinami byl po velké změně světelného cyklu zabit chodec, který přecházel na zelenou a srazil ho auto, které odbočovalo z Průběžné ulice doleva do ulice v Olšinách. V dřívějším cyklu měli chodci v tuto chvíli červenou, ale od toho nového měli řidiči dávat chodcům přednost, což se skutečně nestávalo a podobná nehoda byla pouze otázkou času. Nyní je již cyklus navrácen do původní osvědčené podoby. Jelikož znám tuto zastávku velmi dlouho a mám ji moc rád, tak ji dávám bez oholku 100%. Jako fakt? 100% tomuhle? 80%.